Pavilon je z technických důvodů uzavřen. Tak přesně takový nápis čeká v současnosti návštěvníky pražské zoologické zahrady u pavilonu Hrochů. Může za to poškozená čistička vody. Vše by se ale brzy mohlo změnit. Víte, ta filtrace, to je dědictví minulosti. My jsme si ten Hrošinec nestavili, neměli jsme možnost do toho zasahovat tak, jak bychom si přáli. Teď to teprve bylo k nám převedeno, dostali jsme prostředky na rekonstrukci, čili to se snažíme, aby to bylo co nejdřív, pokud možno během letoška opravdu ta čistička té vody plně funkční. Můžu říct, že Hroši určitě nebudou šťastnější, pokud voda bude čistší, ale jde spíše o to, aby návštěvníci, kteří přijdou se podívat na Hrochy, tak aby tu vodu viděli čistou a vlastně viděli ty Hrochy pod vodou. Tam je skutečně potřeba změnit technologii filtrace té vody. V letošním roce se teda přistoupí k výstavbě nové filtrační jednotky. Počítáme s investicí 24 milionů korun. Právě z pavilonu Hrochů přišla v loni na podzim smutná zpráva, když ve svých 33 letech zemřel jeden ze symbolů pražské zoo, Hroch Slávek. O Slávka jsme bohužel přišli na začátku října loňského roku a v současné době jednáme s koordinátorem evropského chovu o příchodu nového samce do naší zoologické zahrady. Vybrat nového hrocha pro pražskou zoo ale není vůbec jednoduchou záležitostí. My dáme poptávku koordinátorovi toho chovu, probereme s ním, co by pro nás bylo nejvhodnější i ve vztahu k Marušce, pokud je o její původ a podobně, aby jaksi to byla zvířata, která již mláďata potom budou mít co nejlepší perspektivu. Čili v tuhle chvíli je ten náš požadavek, řekněme, u koordinátora, je to v řešení s koordinátorem chovu. Pavilon Hrochů v současné době obývá hroší samice Maruška a její 3letý potomek Fanda. Lukáš Kubát, Televize Praha.